měla tam panička, jiná už byla. My indiáni, vážení přátelé. Je to Rusia. Ladies and gentlemen. Vážení přátelé. Kulturní komisí UNESCO jsem byla v rámci jubilea 30 let spolu vyslána po výstavách, která byla v Ostrovské Nové Vsi, Slavčíně, Luhačovicích. Byla jsem pozvána k návštěvě území indiánských kmenů Jižní Amazonie. Proč právě tam, přátelé? Protože právě tito indiáni milují díla těchto autorů. Združení výtvarných umělců moravsko-slovenského pomezí a ta díla vystavují ve svých týpí nebo v galerii Alvajs pod širým nebem. Jako darem těm indiánům jsem přivezla obrazy, já normálně nosím batohu, když chodím, jo, a keramiku, prostě to, co uvidíte potom zde, je i tam, Amazonie. Byli nadšení a přijali SVUMOSO, přijali mezi sebe a dali jim jméno Hubububu. Čteno po zpátku, Uherský Brod, okres Uherské Hradiště. Ano, pro ty, kdo to nepochopil, ještě jednou Hubububu. Uherský Brod, okres Uherské Hradiště, proč je to třikrát? U nich je to taková jako sláva, jo, jako oslavu. Na důkaz přízně jim, těmto všem umělcům, fantastickým úžasům, darovali takzvaný lapač dobrých nápadů. Přátelé, to jdete a lapnete. A lapnete a nápad je hned. Lapač dobrých nápadů. Ten slouží indiánům stejně jako lapač špatných snů. Přidali přání, ať tvoří nadále svá díla, která přináší lidem radost, krásu a umělecký požitek.